Čau lidi! Takže zdravím lidi, pokud znám, jak je mám přivítat. Ježíš, dělej normálně. Čus lidi! Nestin. Čus, zdraví tě Elmo u svého prvního... Nestin. Čus, zdravím tě u svého prvního vlogu na YouTube. Zatím tam mám samý klipy, nic jinýho. Takže tohle je první nějaký takovej virtuální rozhovor. Virtuální rozhovor? Virtuální rozhovor. Virtuální rozhovor. Když se netýká mých klipů. Kriple. Můžu to kazit, vole, tady snažím. Čus lidi, zdraví tě Elmo. Tohle je první video, který není na mém kanále a není to klip. Je to prostě normální video, normální vlog. Takže jsme si dali otázky, odpovědi, přijde host. Je to takový tlustý zmrt. Je to Markus, hoši. A je to piča. Takže čekuj, sleduj moji show. Mám tady mý hosta, s kterým jsem nahrál prvních pár písniček kdysi dávno, minulý století. Tancuj, láska, různě takovýhle shity. Takže čus, Markus. Serus. Čus. Čau, Vejko. Zdarec. Pohoda, ty vole. Pohoda. Co děláš? Teď tu s tebou sedím, ty vole. Co děláš? Takže lidi, máme tady nějaký otázky, odpovědi. Verunka Božíková, vole, to je jméno. Sorry, Verčo. Píše tvůj první song, nějaká otázka, to bylo asi na tebe. Bylo mi asi 14, ale nemám ukázku už. Kdybych ji nechtěl vytahovat, nebylo to nic jako pěknýho zrovna. Co si myslíš o tom, když někdo řekne poslouchajte malí děti? Rebel Gabex. Nevím, tak jako poslouchají mě asi nějaký malí děti, ale určitě ne jako dřív, třeba to asi poslouchala jako většina spíš malých dětí, ale změnil jsem styl, takže myslím si, že teď, když jsem koukal do statistik, což nic neznamená, že prostě mi neposlouchají už tolik malých dětí, no. Ale každý ho poslouchají, prostě malí děti čumí na všechno, to smrdně malý, prostě vychcaný. Takhle spíš, jak se jmenuje? Rebel. Tak ať si spíš Rebel řekni mi jedinýho interpreta, který ho neposlouchají malí děti. Takový není. Čovina prostě. Čeho si na hudbě vážíš nejvíc a kdo tě v ní nejvíc podporuje? Melanie Wolf. Tak na to odpovíme oba, odpověď na to první. Asi, že to je věc, ty vole, kterou jako můžu dělat, který se můžu věnovat a že to lidi poslouchají, no jako, a kdo tě v ní nejvíc podporuje? Okolí a hlavně se podporuji já nejvíc sám, ty vole. Jako podpora od okolí určitě je nejbližší, nejvíc je to podpora samozřejmě na stage, když stojíš, ty lidi pod tebou, že opravdu ty texty jedou a podobné věci. Takže za mě hlavně lidi, no. Hele, tak na hudbě si vážím, že ty vole, nevím, že to je prostě život, mění to náladu. Já už si hlavně nic vážit nemůžu, já jsem se naposled zbavil, ale se mě to zděsilo. Drž píču, než mluví zmrdne. Prostě hudba je to lék, vždycky na deprese nejlepší, když žádný nemám, nikdy se neměl, ale určitě pro vás to bude dobrý. No a okolí ty vole, jako jo, je dobrá podpora, fans hlavně, rodina ani moc ne, jakože máma třeba pár možná lidí taky, ale žádný, jakoby. Píš, jakoby říkají proč rapu, mluvím prostě a takhle, ale myslím si, že to je moje věc, no. Takže tak, co dál, hochu? Čtu já? Pojdej. Jakub Klísl, co všechno dáš do další sypajdy, ty starý nesmyslný ještěre? Ten týpek, který vlastní stránku steroidy.com, mi tady píše ty vole, co dám do sypajdy. Nevím, dám tam nějaký stanazoly, hrozný bomby, aby mě bolela hlava, oxymetanoly, aby mi tekla krev z nosu a pak něco napíchám do chyndy ještě, nějaký boldenon, ty vole, nějaký bomby. Vůbec nechci sypat to mrtka. Momo Kozubík, ty vole, píše si pro nebo proti potratu. Hele, jsem asi proti, ten člověk dokáže se o to postarat nějak a tak, ale jestli na to nemáš, tak asi bys měl jako jít na potrat spíš než pak žít ze dne na den, nebo ty chceš být youtuber, Sara Štrejbarová. Hele, nevím, nechci být youtuber, ale chtěl jsem prostě udělat, protože teď do května vlastně nebudu vůbec vydávat písničky, protože všechny ty songy dávám na CD. Bude tam 13 nových písniček asi, takže jsem chtěl, aby to trošku bylo živější na tom kanálu. I když to možná třeba trošku trapný, jo, já jsem debílek třeba trošku, Markus taky, že to všichni víme, takže uvidíme, co z toho bude, no, nevím, dělám to poprvé, takže snažím se. Čti.
Hele, já si přečtu tebe dokonce první otázka, v který jsem označený já, to si vážím. Baru Muchová píše, kdy bude nějaká písnička. Brzo. Nevím přesně čas, bude se to teď hodně pohybovat i podle Elma a jeho novýho CDčka. Takže uvidíme no. Až to prostě pustíme, tak to pustíme a bude to bomba. Pak ještě jeden track, to bude úplně konec. Na to se strašně moc těším. Schválně můžete v komentářích pod videem hádat, co to bude za track. Můžu prozradit, že nebudeme v tom tracku 2, ale 3. Ahoj Elmo, zkusil bys feat s Rytmusem a jaký máš i na něj názor na Rytmus a jeho kariéru? Hele, feat s Rytmusem asi nevím, na to nemám, si myslím upřímně. A mám na něj názor, že Borec prostě se z Hovence dostal úplně nahoru, Mazec, poslouchám ho, takže tak no. Ty vole. Kikča, ségra. Co vás na rapu baví? Nebo respektive, co vás baví na rapu? Co tě baví na rapu? Knedlíky s gulášem. Pohoda, to taky. Gorhaj z Cubutí. Pohoda, no. Zdravím Zegru. Taky zdravím. Hele, miliony komentářů na to, jak se jmenuje tvoje dcera. Hele, nevím, jestli jsem to chtěl říkal, řeknu to jmenuje samé virtuální rozhovor. Jak je její máma, kterou nejsem už rok, už se na to neptejte furt, všichni to snad vědí. Je to děvka, jebe se zalové. Kámo, vydatko takhle, tak jsem ne, to ne. Hele, moje dcera se jmenuje Kelis, po svojí mámě, s kterou nejsme už rok, jsme kámoši, pohoda. Je to princezna, prostě štěstí, měla teď nedávno narozky, nedávno, jsem kokot, nedávno měla narozky. A to je všechno, no, takže tak. Elmo, kolik lidí vypneš po jednom? Jirka Stanislav, hele, nekonečno, vypínám všechny po jednom. Co je pro vás v hudbě nejdůležitější? Asi hlasitost. Už jsem přečetl asi po třetnice. Ještě jména? Dominika Peštová. Na hudbě, co tam je? Nejdůležitější co je na hudbě? Nevím, pro mě flow asi, jako takhle, ale nejdůležitější v rapu, ne? Originalita, rytmika, vnímat hudbu asi musíš jebat se do rici, vyšší, co jsou nahoře. Ne, to nedělám. Nějaký pecka příběh z natáčení klipu a třeba kdo tě v hudebním průmyslu pomohl prosadit a ještě jedna otázka, kdo tě z rodiny podporuje a naopak kdo je proti a proč, tak na tu druhou fázi už vlastně odpověděl. Richard Hrbek. Přesně tak. Hele, nevím, příběhy máme hrozně moc z klipů, samý blbosti. Vždycky jsem se většinou požral, takže pak se prostě člověk víc rozjede, je to větší prdel. Ale jako do mě pomohl prosadit nikdo, prosadil jsem se sám, prostě od 13 let si prostě jdu za tím, i když z začátku prostě mluvili píčoviny, tak stejně. A do mě podporuje nejvíc rodiny, nevím, asi nejbližší rodina, jakože máma hlavně, sourozenci možná, no, to je tak všechno. A tisíce fans, já. Takže díky, že mě podporujete a čumíte na mě, tady na toho knedlíka. Váš nejlepší zážitek? Ty vole, jaký my máme zážitek spolu? Ty vole, Blox Party možná. Blox Party, to bylo zabitý, to byl mazec. A ještě ta fotka za litr. Ten business mám na tom do prdele, v Lucerně. Jo, to si pamatuju, ty vole. Fotka vlastně za 3, ne za litr. To bylo výborný, ty vole. To tam tenkrát, vole, to jsme měli koncert v Lucerně, nebo mělo to být v Lucerně nějakým, vole, maturitní ples, nebo co to bylo? Ty pičená tak. Nějaká hovadina a já si pamatuju, že Elmo šel druhý den do práce a oni to furt prodlužovali, furt tam měli nějaký, ty vole, furt nás hrotili, vole, aby jsme čekali, tak mi tam se Stevem čekali, ten si vzal cash, vole, vyjebal se na to, jel domů, vole. Úplně se na to vysralo, ty vole, takže jako to byl docela luxusní zážitek, pak ve finále se to neudálo, vole, v Lucerně, ale tenkrát v klubu v Kostelu. Což bylo jako mega show, ty vole, protože pódium tam bylo velký jak svině. No a Elmo už byl doma a spinkal, aby vstával do práce, ty vole, takže... Já musím vydělávat na klipy, živit dceru, takže jako, kterou jsem ještě vůbec dceru neměla, nevadí. Ale prostě jsem chtěl jít domů a jít do práce ráno normálně v klidu. Kája Karolína Maxová, kde jste se seznámili s bratránkem Tomášem? Ty vole, vůbec nevím, o kom mluvíš, ty vole. Tak ne, Tomáš Maxa, vole. Zdravíme Tomáši, ty vole. Čau tohle, vole. Dáma ti. Čau Tome, čau Maxi. Víte, kdo je Tomáš Maxa? Víte, kdo to je? To je ten herec z Krev ve mně hoří. Ten vysoký herec.
Prostě ty vole, žirafín mu říkáme. Martin píše, bude ještě nějaký feat s někým? Hele, featy budou teď na tom CDčku budou hodně, snad každý song bude s někým na featu. Bude tam, můžu říct pár lidí, bude tam Markus, určitě. Bude tam Scarface, že asi neznáte, bude tam DRG, bude tam LMD na beatu, Dualy, DJ Draken a dál pár dalších jmen, bude tam Cortexy, nevím, bude tam pár lidí, uvidíte a další se nechte překvapit, takže mazeček. Otázka, jaký auto by si chtěl? Nikolas Čonka. Máš před barákem. Hele, nevím. Jako auto mám, teď jsem si kupoval nový nedávno, zatím tak aspoň na 2 roky bych ho chtěl 3. A co bych chtěl potom, asi to, nevím, už asi něco lepšího, silnějšího. I když tohle mi jako stačí s rychlostí, no. Letám. Takže uvidím, nevím, zatím fakt nevím. To zase za ty 3 roky budu chtít úplně jiný auto, než řeknu tady, takže je to píčovina tady říkat, co budu chtít za auto, nevím kámo. Bentley a chci Bugatti Veyron, vy zmrdi. Yeah! Hele, Primark, proč máš hubu, jak kdyby se rozkuřoval na Havaji za pizzu? A proč? To je blbá otázka, že na Havaji co? Nedělej pizzu. To neexistuje, jsi idiot. Na pizzu ananas, ty vole, kámo. Píča, kámo. Hrozná dilina. Dáváš si ty šátek před očima, tak je tam házíš vole rukama, ty zmrde, máš tady šup. No jedna psá na tebe, ty blbečku. Trej to zmrdá. Prostě si koko. Primár, ty vole, vem si ho, vole. Vem ho do huby. Chod do piče. Dan Suchánek, pochlubte se celému světu, kdo ho z vás má menšího. Hele, to je jednoznačný. Tvůj táta ho má menšího, ty zmrde jeden. Má tátu Suchánek? Já nevím. Vole. Suchánek má miliony věcí, nevím, jestli to jsou tátové. Dane, vyhrál jsi, vole. Jsi dojebal sám, ty zmrde. 770 dilino, nezapomeň, ty vole. Dluhy. A mu švárovi taky dlužíš peníze. Najdem si tě, neser mě, bo tebe zavolám ještě toho psa. Podtrhá, kundo. Hele, Herenky Jindroušek, všichni jste to tu zabili. Ne, počkej, abych to řekl. Všichni jste to tu zabili. Ty jsi to taky zabil. Pán. 150. Hele, tady se furt někdo hádá, ty vole. hele, tady, Ruda, kouří s gumou nebo bez? A ty máš gumu místo mozku, ty knedlíková hlavo, ty vole, otekla. Ne, to ne. Ty vole, mě už došly psy, ty vole. Ty už nemáš psy do Kovno. Pojď ke mně! Nekouřím nic, nekouřím vůbec nic. Hele, David Pojar, zaposilujem. Hele, když přijedeš do fitka, kam chodím, když napíšeš do zpráv, můžem klidně dát trénink, není problém. Možná budu dělat nějaký videa pak časem z fitka, ale teď jsem jakoby vypadl z formy, takže měl jsem 2 měsíce pauzu, většinou teď 3 týdny, takže tak za půl roku až začnu točit možná nějaký videa z posilování. Monika Michálková, jak jste oslavili Silvestra? Jak jsi oslavil? No já úplně nevím, takže si myslím, že dobře. Podobně. Ne, já jsem na Silvestra byl to s mojí mámou, takže já jsem moc nekalil, hlavně mi bylo špatně, takže jsem si připil, udělal jsem ohňostroj malý a šli jsme spát, takže no, jakoby v pohodě Silvestr. Já jsem se užil teda. Tvůj názor na tuto generaci, Tereza Macková. Hele, tahle generace pojebaná tady mimo mě, nevím, všichni vole ve 13 fitujou něco, nevydrží ani uhulení, ty šňupou prášky, jsou tam kurvy samý mladý, ty vole, nevím, fotěj se ty v kalhotkách ve 13 roky, prostě na píču, tak by to nemělo být. Každopádně mi to nevadí, je to vaše píčovina, mě to nezajímá. Tahle generace, já už jsem trošku jiná generace, zás 1993, chápeš, co si ty za rok? Si až prdel, si starší. Já jsem 94, vole. Tak ty si kokot. 6.6. vole, satanový datum. Verunka Božíková, ten názor na youtubery bude tak upřímný jako na tom FB. To nebude, aby jsem úplně vylitej, takže jsem tam úplně vynadal všem youtuberům. Ale nevím, názor na youtubery, jakoby já moc youtubery necením. Koho možná tak fety pilou, Filip Geznár, ty co nejsou prostě takový, já nevím, komerční a řeknou, co prostě má na jazyku, no. Co tam ještě, kdo tam ještě je, to nevím, třeba Bejr, jako nevím, co to, pak Pstruh třeba rezavej, ty vole bezcennej, to je úplně debílek, různý Ikarou brečenej, že jo, a nechci jmenovat další, udělám pak možná o tom samotném videu. To doupeme o mě nějaký youtubery. Ty nemáš doma internet, že jo, tak nevíš. Jestli se vám tohle první video, který se netýkalo klipu, líbilo, dej like, sdílej něco, já nevím, dej názor na jeho mámu, na moji mámu, na jeho mámu, na mýho psa a prostě dej názor na všechno, napiš, jestli se ti to nelíbilo, že prostě musíš koukat, jak mluvím píčoviny, Markus to musí poslouchat, jenom úplně nasraný, že musel přijet kvůli vám. Tak
tak prostě na to nekoukej, že jo. To vypni, vem si počítač a vyhodil z okna. Vyhodil z okna a ty zmrde. No a jsem tam vůbec vidět, bych se pár tam jsem vidět. Pora. Jo, k tomu songu našemu Restart s Markusem, bude to, myslím si, že to bude v pohodě. Bude to zabit. Restart, kde je ta cesta, kde jsou ty žezla čísla, nechci být jen jeden ze sta, Markusi chytej, co? Letí ti záchranná vesta. Takže to bude něco takovýhleho a bude to dobrý, si myslím, bude to produkce Dualit Beat. Takový přemaštěný mladý kokot s mastnou hlavou a vanskama na nohách, zmrt jeden namyšlený, zdravím tě bráško. A bude to prostě dobrý, Markus tam má sloku, já tam mám referent zpívaný, mám tam sloku taky a bude to prostě po piči. Je to pohoda, restartuje. Nicméně asi určitě sorry všem, nebo jakoby respektive sorry těm, komu jsme neodpověděli na otázku. Neodpověděli jsme proto, protože jste úplně bezcenný. Přesně tak. Úplný šašci a vůbec nás nezajímáte. On mi to vzal úplně z jazyku, kokot. Ne, to ne. A hlavně nemáme čas na to. Samý píčoviny, 10krát se tam zeptali na jednu otázku, ty vole, co pro tebe znamená hudba, tak snad máte oči a můžete číst, ne? Například tam něco jiného. A vůbec vypni to video, nečum. Kdybych do píči, vole. Držíme si u dalšího videa, sleduj, sdílej, lajkuj, čus, pozdravuj mámu. Serus, já dík za to. Serus. Serus. Díky bráško. Čau. Serus. Čus, díky, že jsi přišel, kámo. Pohoda. A vy se nejebejte jak králíci. Buzeranti. Serus.